mi to całą dobu, jinak to vůbec nemá cenu. Vůbec jim máš na vartu a udělám to pro Spartu. Protože s vámi je něco, ale mě je to úplně na hoblu, protože je to zrovna. Tam mají policajti, na to nemám rým, protože by to byl strašný farbový šprým. Slavě, ale tohle není demokracie. To bylo fakt trapný. Ať už se zapní. Prděl bych půl, jinak to nemá. A my už běžíme, kámo, my vám věříme, že na nás počkáte. Ještě s otáčkou, ty vole. Ještě s otáčka, švatka, to je jedno. Protože máme akorát tohle, je fakt tohle je dokud zatáčka, nejde žádná vytáčka, my si spomíme. My pověříme na zastávku. Ale tohle nemáme, nevěl. To dáte, kluci, vole, to dáte. Kluci, dělejte, běžte. To jdeme tím, že kluci běží na další zastávku, aby tam stihl autobus. Tak, běží. Ještě nevidíme. Pořádně nevidíme. Tak. Ty máme to fakt tíhnout, to jsou kukletí. Tak, to už je uvidíme. A tady běží Lukáš. A hned za něm Tomáš. A to je další dostávka, vole. Že jsou to maxi, vlastně, jako ty jsou nejlepší, vole. Tak, a dobíhá Tomáš jako první. Tomáš čeká. Lukáš hned za ním. Kusy, jste kokoti to skutky, bo. Já to běží taky, ty vole. No, abych běžel a pobyl bych se, bo. Neproběr. Kámo, já to hodím. To byl prostě, maraton, kluci, přiznejme si to. Byl to maraton, bo. Byl to maraton, ty vole, jako svině. Kámo, tohle bych neběžel s cízmi a náhodou. Prostě kluci se fréři, bo. Musíme se to přiznat. A sejte na YouTube, bo, až to tam dá. Teď domů. A oni jim šavli. Jako šebrle. Peťo, kam jdeš? Takže já vystupuji s Peťo, protože je to velká holka. Takže čau.